Ahoj, ahoj, já jsem Namos a dneska se jdeme podívat na statek Bauerovým, protože máme hlášku, že jsou to kacíři a potřebujeme je trošku jako jim přistříhnout křídílka, aby věřili správně ve Spaghetti Monster a ne v blbosti. Jo, prostě, takže se na to mrknem a tady jsou nějaký. Hej, trošku je popožení jako toho koníka. Au, tady je zase nějaký moštářek, božímka. Tak jo. Začala nějaká zlověstná hudba, to asi není úplně dobrý. Mě jste ho chtěl pokecat. Žebřík. Jindro, Jindro, ty jsi prase. Try listening from here. Tak počkáme na večerní modlitbu a uvidíme, co se tady bude dít za, jak bych to řekl, rituály. A jako, nemyslím si, že to bude něco špatného. Prostě ti lidi jenom jako nerespektují úplně tu církevní hodnost, tak jak všichni ostatní. Proč tam máš Jindro rožlou lampu, jako mi řekni. No. They took old Wenzel to the presbytery today. His farm is nearby. It's only a matter of time before they come for me. I know. And what are we going to do about it? That vicar is baying for blood, the beast. He will devour you alive. I do not intend to do anything about it. Shall not waver from my faith, nor turn my back on it. My dear, what on earth are you saying? If they come for me, I will go. Jestli pro mě přijdou, nebudu hát. I will not lie. Are you serious? Don't you know what they'll do to you? I can well imagine. But I am resolved. The Lord have mercy. Do not fear. I surrender to God. Odezdám se do rukou Božích. I do not condemn you if you decide to leave. I'll stay by your side, although I'd rather that you decided otherwise. I know. And you have no fear, my brothers in Christ. Stay true to God's plan. Neste udělal, jako já ponesu svůj. Go and spread the true faith amongst all good folk. I'm sorry, I wish there was another way. You should eat your supper and depart right away. Who knows? You may come for us at dawn. OK. To zase tak rozdílná modlitba nebyla asi. Takže prolíž se na půdu statku Bauerů, OK. A já bych si chtěl zkusit ještě promluvit s tou vdovou, jako, nebo co to je. S tou paní, no vdovou. Zatím vdova není, ale
Když na to vikář přijde, tak bude brzo průva. Co ty jdeš nad půdu? Zdravím, Bauere. Jesus Christ, be praised. Farmer Bauer, do we know each other? Well, not exactly, but... Then we have nothing to talk about. I'm in the vicar's service. He sent me to spy on you. Now will you hear me out? You're the vicar's lackey and I'm supposed to speak with you. I heard everything that went on at supper the other day. But I want to help you, which I won't be able to do if your wife confesses. Unbelievable. Then why should I trust you? You don't have much of a choice. I thought if you could talk her out of it. And you think I haven't. A to si myslíš, že jsem to neskusil, ona prostě neustoupí. Nakonec já jí to nemůžu mít za zlý. There must be a way. That's exactly what I told myself. Tak nějaká cesta musí být, jak se to musí být ve dne, v noci, nemyslím na nic jiného. All I can think, God forgive me, is that there's probably only one solution. One way we can be saved. Which is? I can hope that God will have mercy on us. And something will happen to the vicar before he takes me and my wife into no, jasný. Just the thought that I'm wishing for another man's death. Christ, forgive me. I'll try to have a word with your wife. As you wish. But Steadfast could be her middle name. Proto jsem si vzal. That's one of the reasons I married her. There's no need to upset yourself. It's understandable. You're only human. Indeed I am. But I thought to jsem si myslel, ale jsem, že jsem lepší. No jo, no. I'm not asking you to. Oh well, at least I tried. It's in God's hands. And as far as I'm concerned, you God gives us just one chance in this world, and you're wasting yours by aiding and abetting Satan's Okay. You're right. That's why I want to help you. Tak jo. Hej, bylo odemčeno. Zdravím, paní Bauerová. Jak se máte? Mistress Bauer? What is it you need? I've come to ask something. Přišel jsem vás o něco poprosit. Have you? And to vlastně jsi člověče. Young man. That doesn't matter. The important thing is I'm a little confused. You've come to ask me something, but at the same time you want to help me. What's going on? I want to ask you not to confess to the vicar. Just take your husband and get out of here while there's still time. I have no idea. Nemám tušení, proč tě tak zajímá můj osud a jak se zdovedl mý záměr. Ale pojďte jeden, neutečnu. Zajím svoji víru a svoje bratry v Kristu. I won't betray my faith, nor my brothers in Christ. But now you've got a chance to escape. Surely you won't throw it away. I won't oppose God's will for me. For heaven's sake, woman! If it were God's will you should burn, it would have happened a long time ago. You can't know that. And
Don't you think the investigation is dragging on a bit? Do you think nobody in the village speaks badly of you? Don't fool yourself. Those old people from the farm who keep to themselves, they're right for denouncing, aren't they? And yet nobody's come to arrest you so far. Jo, třeba jo, no. God is giving you time to get away. You may be right, but I can't lie. It's against all my teaching. You won't have to lie if you're never... Musíš lát, jestli se tě nikdo nebude ptát. Prostě odejděte. Můžete dál kázat jinde. Určitě máte spoustu přátel, kteří se vás rádi ujmou. A já nechci utíkat. A nikdy nemáme na výběr. Když utečeš, bude tvoje víra žít a to něco znamená. Přesně tak. Thank you. Don't delay. Good luck then. Tak jo, ještě tam si vezmu k sobě louč. Protože jste viděli Perlice určitě teďka. Tak, první co, tak se stavíme za Bohutou. Ať ví, co se mu děje s ovečkama. Tak, aktivoval jsem perk Měšťan, což je super. Protože už mi doběhlo ten... Jak se tomu říká? Milovník, nebo co to bylo, ten perk. Macho perk. Hej, počkej, já se nedostanu do... Doufám, že to nespadne zase na tom žebříku. Minule tady prostě byla nějaká krpka a vyhodilo mě to. Ale tady si můžeš schrupnout pěkně, Jindřich. A vyspat se do rána. A nějak to bude fakt cheat. Doufám, že se to tentokrát uloží, protože bych nerad tohle dělal znova. Je to takový jako napad, když se něco neuloží. Což jste viděli v minulém díle, že prostě máme tam ty questy nehotový, který už máme. Dejme tomu přímo na videu. Z nějakého důvodu by to jako kluci z Kingdom Come vývoje mohli opravit. Ale prostě je to... Je to něco, co prostě tak je. Hej, Bohuto, jsi v hospodě po ránu. Bohuta není po ránu v hospodě, šenkýřka. Trošku se opláchnem. OK, Bohuta je tamhle. Zdravím Bohuto. Hej, Plešoune, kde seš? Tady žere, že jo? Tak jo. I found them. Pardon me? I found the heretics. Really? And who are the Bauer family and their entire... Well, I expect you to give me some evidence. In the last few days, I've been hearing how practically everyone here is a heretic.
I found that place the captive heritage talked about, and I found a family cross there. It took a bit of asking around, but I learned it belongs to the Bowers. Their farm isn't far from here, to the north. And then all I had to do was go there and do a little spying. What of it? What did you hear? Nothing at all. Bez nic, farma je prázdná. Nikde ani živáčka. Ha, they fled. So they are heretics. What will you do, Monsignor? It's not the first time the devil's spawn has fled from me. I'll do the same as always. Track them down and capture them. Don't worry, they won't get far. Daleko neutečou. Děkuji za pomoc. You may leave. Hej, co takhle nějaká odměna? Žádná odměna? Co kdybych tě tak zabil, tyjo, za to, že nemáš žádnou odměnu pro mě? Ještě, že jsem je varoval, tyjo. Jako. Co ty skuteční křesťané dál? Podej zprávu Siru Hanušovi, aha. A co Bohutovi, jako Bohutovi nic? Oh. Tak jestli Bohutovi nic nepodáváme, tak to. A uvidíme, co Sir Hanuš na to. Otázka je, jestli Siru Hanušovi úplně chcem přiznat, že jsme jim pomohli. Z toho by mohlo jít docela průšvih. Ovšem, pokud jako to byla ochrana poddaných, tak by to mohl brát jako bonus. To je otázka, kam zdrhli, že jestli zdrhli z jeho území, tak úplně taky nebude rád. Uvidíme, co bude mít za možnosti. Jako chtěl bych mu to říct, ale asi to nebude úplně nejvhodnější volba pro to, aby Jindřich přežil. Nebo nebylo jako uvrhnout do vězení, nebo v nemilosti, nebo něco takového. Uvidíme. Tak. Bonk. Ještě si tady zamknu kameru a doufám, že ta kamera je tak nějak ideální pro vás. Pokud se k tomu dostanu zamknout kameru. Kam? A jsme trošku hladoví asi. Je to možný? Čau Hanuši, jak se máš? Zdáš? Vykáž už tě trápit. Co se vlastně stalo? To nevím, každopádně měl podezření na to, že se schovávají kladencíři a měl pravdu. Chtěli je? Varoval jsem je utekli kladencíři uprchli. Aspoň, že tak. A vikář? I hope he doesn't come back. Anyway, Henry, thanks for dealing with that vicar. You'll pull the thorn from my side. Tak co mi dáš? Here's a little token of my gratitude. Thank you, sir. God be with you. Svatomichalský meč, jo?
OK. A co s tím mečem, jako co to máme za dobrý meč? Bodné poškození, sečné poškození, drtivé poškození, obrana. Když jsi někoho, akorát bych třeba bych vyšší sílu na to, no. Year it's 12 summers gone since they died. Hey, ciao, mistrze. Is there someone here? Of course. How good are you with a buck? Zkusíme začátečníka. Tak jo. Chip turnajový máme. Hej, já to netrefím, ty jo. Contest over, archers. Hey, chci to zkusit znovu. Is there someone here? I'm sure someone. How good are you with a buck? I've shot a few times. Then you'll have no trouble. Splendid. Meanwhile, I'll round up. No, tak dobré, tak to zkusíme. To bylo moc vysoko. Hej, ne, pořád to neumím. Hej, oni tady střílejou dvacítky, jako. Is there someone here? Sure. How good are you with? I'm a beginner. Doesn't matter. Blend it. Meanwhile, I'll wrap. Farewell. Používám vůbec luk, který mám? Jo, to prostě dáme. Dívejte se na to. Wow.
Jindřich má dva body. Hej, to by vůbec tady asi nezlepšuje ten look. Když střílím jenom takhle. Nepřeje to vůbec učíš čistý skill? No. Co tu máme dále za questy? Pěstitně, hostině prožebrot, tu mastný jazyček, to už máme, pomsta. Meč královny zasábí, bohatým brát, budu dávat. Bohatým brát a chudým dávat, jasně. No. Tady někde byl ten týpek. Nezajím tě, vagabunde. I'll give you some of the groschen back, like... What's this other job? Everywhere you go here, you'll see wretches. Then take a look and rat eye at all the gentlefolk. Noses in the air. Arms for every. That's the spirit. In return. Good luck then. Co bys rád, jo? Gotcha. You should have thought twice about. Look, I'll tell you the truth. Well, thank you.
Co by zas chtěl? You should have thought. Keep your paws to your... Hey, you're trying to rob me. You're making you a... fuckpad. Well. Já jsem tě zabít ze zálohy. Takhle to tady akorát hrotíme. Jo, chci 50 zlatých. No, počkám 2 hodiny, až se tam ti něco, až mi přestaneš sledovat. Určitě tam nebudeš se mnou stát 2 hodiny. A, stojíš. Dobré. Jo, potřebuju 50 zlatých. Navíc máš na plotně jídlo a já se potřebuji najíst. To si dám až večer, to jídlo tvoje. Tak jo, počkáme tak jako do 10, uvidíme, jestli se nám paní uloží nebo uleží. Tak jo, pěkné, krásné, nádherné. Tak. Ukaž. Pořád se mnou čekáš, pěkný. In God's name. Oh my God. Where did that murderer get to? Co po mě chceš? It's you. You crippled someone. Well, you won't forget this in a hurry. Máš dojem, že jsem někomu něco udělal? Nemám. Well, I thought. I feel quite hungry. Já jsem nic nikomu neudělal, pánové. Nevím, co tady hledáte. Nevím, co tam hledáte, ale užijte si to. Já mám nasycenost 43 jenom, jo. To už asi bude mít docela hlad. No, co už. What are you up to here?
Something happened? Počká hodinu tady a uvidíme, jestli zaleze nebo bude u baráku. To vypadá, že vlezla dovnitř. Tak se mrkneme, co tady máme. Nic moc. Surrender. You'll have to answer for your law breaking. Surrender. Stop. Now. What's going on there? I've had enough of your shit. It's definitely. Kámo, mám tajný úkol. Ty tu se mnou budeš teďka? What are you doing here? No. Tak uvidíme, co. Vypadá, že v noci asi neukradu to jo. Keep your paws to your thief! You, stop right where you are. Go!
Guard! Surrender. Come here, quick! There's a thing! You'll have to answer for your law. Over here, quick! Alarm! Is that all you got? I'll have... Got you at last. What? Don't bother trying to deny it. If what the hell? I'd send you straight to the... Hey! Hey, kámo, mám tajný úkol. What the hell are you doing? But that one... Are you serious? Where did that murderer get to? Oh! Ow! Stop! Here! Got you! What? Don't play the innocent. If it was up to me, I'd send you... Look, I'll tell you the... Do you think I'm so stupid as to fall... Wow, konec hry, to už tady dlouho nebylo. Jo, jo. No, to by bylo všechno tady z obírání těchhle těch. A co chceme, tak si chceme rozhodně jít k lovčímu nakoupit čípy. Což nám rozhodně... lov. Can you teach me? Are you pulling my pizzle? You want me? Bye. Co jsem provedl? Bye. Po tom, co jsem provedl, hej. Ta reputace se dělá napříč savema, nebo co? Jako. Zřejmě jo, jestli to tak jako jsem v háji prostě. Že si nekoupím šípy. Bo to je jedna z málo osob, která prodává šípy. What do you need? Can you teach me to... Are you pulling my piss? Bye.
No, tak jo, tak si prostě koupíme. No, co ještě můžeme prodat? Svatý kříž. Let's have a word about them. Kámo, chci s tebou smlouvat. Can you teach me? Are you pulling my pin? Bye. No, dobré, no. Já jsem na toho moc tak moc neudělal, ty. To je hrůza s těma lidma dneska. Tady tak projedeme tím ouštím. Wow, wow, wow. Trošku se upad z koně, no. Rozdělám, to se to moc nelíbilo. Tak jo. Tady jsou někde ti příjemní lidé, že? Go and mind your own business. What the hell are you doing? Are you deaf? No, takže nic kromě šípu. A ten zdrhl. No jo. Pa, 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 pa. To byla ta milá paní, no.
Trošku se najíme z kotlíku. Tu tu nikdo není. Když jsem tě slyšel pořvávat. Pěkná jeskyň. Tady jsem ještě minule nebyl. Hen je nějaký. What have we got here? And... You're dead. Bring it on. A teď jsem tě minul, kámo. You call that combat? What's up? Shit yourself? Jako to už tam nikdo další není. No kde jste? No všichni ostatní utekli, to vypadá, takže...
Mm-hmm. No to by bylo jeden. A jsi jak rozprchli, takže... Asi nic moc dalšího nezískáme. To je vysoké trávě, to tady prostě ne, jako nenajdem asi. To je klino. Povětšinou. A ne. Ještě někdo? Už asi ne, no. Bavat. Lepší bavat je tady teď ten. Přesunu na koně, košili starou. Hladěnou hodíme do pryč, krpály. Kukla horší. Myšky horší, ovince horší. Prošívanice hrubá. To vypadá, že pohoda. Všichni jako. Že jsme se bavili? Tak, jedem. Jsme se všech zbavili. To by nám přinese prostě tady stabilně kilo a je to ta chátra, kterou jsme vlastně předtím dělali, ale... Jinak ještě máme perk point na hráči na sílu. Hrobář. Dnešní bezvládný čel nestojí žádnou staminu. Zaklesnutí 40 přetlačení, divočák. Sprintem do protivníka můžeš ho zranit. Louskáček. Pádná rána. Tvé rány způsobí poškození, větší poškození a stojí 10% více staminy. OK. Dáme si louskáčka a v dovednostech. V alchymii si aktivujeme triáčník. A v kapsáři si aktivujeme ztracen v davu. Tak. Co byste rádi, pánové? Hm?
Čau Bernarde, zdravím tě. Postavil jsem se o ten tábor, co ty na to? OK. I have some, let's see. What a collection. Can you teach me? Certainly. I'm interested in more. Wouldn't you rather learn the... Well. Ty bys se ptal ještě na šerm? I'd like to hone my... First, you have to... Well. I'd like to learn... Certainly. I'm interested in... Wouldn't you rather... Well. See you later. See you later, alligator. Takže páčko a na příště se podíváme na ty zbojníky. Zatím čus.